Namaste, dobré ráno, vítej u dnešního ranního startu. Bude to krátká, dynamická vinyasa, která nás připraví na den a rozproutí energie v těle. Začneme v sedu na patách, pojď si zavřít oči, vyrovnej páteř. A pojď si jenom na začátek všimnout, s jakou energií se dneska ráno vzbudila nebo vzbudil. Jak se dneska máš, jak se dneska cítíš. Zapust sedací kosti dolů do podložky. Vytahuj se nahoru za korunou hlavy. Spoj dlaně před hrudníkem Anjali Mudra. Hluboký nádech pro Om. Dnešní ráno začneme Kapalabhati. Polož dlaně zpátky dolů na stehna nebo na kolena. Půjdeme jedno kolo, při Kapalabhati aktivně vydechujeme rychle a nádech se děje automaticky. Celý ten pohyb probíhá v břichu. Já půjdu nějakým tempem, ale klidně můžeš jít pomaleji nebo naopak rychleji. Pohled na jeden bod. Vydechni všechen vzduch z plic. Nádech tak do půlky. A začni. Deset, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hluboký nádech. Chalandara bandha. Brada k hrudníku, hrudník nahoru, zádrž dechu. Zvedni bradu nahoru, výdech nosem. Pozice stolu na všech čtyřech. Zatlač dlaně do podložky, nárty do podložky. S nádechem otevři hrudník, pohled sedací kosti nahoru. S výdechem zakulaď páteř, brada k hrudníku. S nádechem otevři hrudník, pohled nahoru. A s výdechem se zakulaď. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Nádech tě otevře. A s výdechem protáhni ruce dopředu, pozice štíněte. Nech hrudník klesnout dolů, brada nebo čelo na podložku. Dalším nádechem přenes váhu dopředu na předloktí. Polož se úplně na břicho. Nízká kobra, polož dlaně pod ramena, spoj nohy k sobě, propni kolena špičky. Nádech příprava. Výdech tě vytáhne nahoru, brada nahoru, hrudník nahoru, zatlač nárty dolů, propni kolena. 3, hrudník nahoru a dopředu, dlaně dozadu, lokty dozadu. 2. A 1. S výdechem se uvolni zpátky dolů. Pozice kobylky, ruce podél těla, dlaně míří dolů, nohy jsou pořád spojené, brada na podložce. Nádech příprava.
S výdechem zvedáš nohy, hrudník, hlavu, bradu, všechno nahoru. Dlaně zůstávají dole, pohled nahoru. 3. Propni kolena, špičky, spoj nohy k sobě. 2. A 1. S výdechem se vrať zpátky dolů. Dlaně pod ramena, odtlač se od nich. Pozice stolu na všech 4. Přetoč špičky na nohou, výdech pes hlavou dolů. Klidně si prošlápni jednu druhou nohu. Zahýbej hlavou ze strany na stranu. Pomalinko se zastav, protáhni páteř. Nádech, pravá noha mezi dlaně, nízký výpad, levé koleno do podložky, ruce dole, pohled nahoru. Výdech, hluboký předklon, Uttanasana. Nádech tě vytáhne nahoru, Urdhva-hastasana. Výdech, dlaně před hrudník. Nádech, Urdhva-hastasana. Výdech, Uttanasana, hluboký předklon. Pravá noha dozadu, nízký výpad. Pohled ke stropu. S výdechem odkroč do prkna. Kolena, hrudník, brada na zem. Nádech, nízká kobra. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, levá noha mezi dlaně. Anjaneyasana. Výdech, hluboký předklon. Nádech tě vytáhne nahoru. Výdech, dlaně před hrudník. Nádech, Urdhva-hastasana. Výdech, Uttanasana. Levá noha dozadu, nízký výpad, hrudník dopředu, pohled nahoru. S výdechem odkroč dozadu, kolena, hrudník, brada na zem. Nádech, Bhujangasana. Výdech, Adho Mukha Svanasana. S výdechem přikrč kolena. Nádech, krok nebo skok dopředu, rovný předklon. Výdech, hluboký. S nádechem se vytáhni nahoru, ruce nad hlavou, pohled za nimi. Výdech, Samastitihi, ruce podél těla. Ardha Chandrasana, pohled před sebe, nádech, ruce nahoru. Kali Mudra, styč ukazováky, propleť zbytek prstů. S nádechem se vytáhni co nejvíc nahoru, výdech, úklon doprava, boky doleva, pohled před sebe. Propni obě kolena. 3, brada od hrudníku, pohled dopředu, propni lokty. 2 a 1. Výdech zpátky na střed. Nádech tě vytáhne nahoru, výdech, úklon doleva. 3, páde bandha v obou chodidlech. 2 a 1. Výdech zpátky na střed. Pokrč kolena, sedni si do židle. Nádech, pohled na dlaně. S výdechem kreslíš čáru, prsty po stropě směrem dozadu do záklonu. 3, hrudník nahoru, břicho k páteři. 2, propni lokty. A 1. Výdech zpátky do židle. Hlava jako poslední, s nádechem propni kolena. Výdech, Uttanasana, hluboký předklon. Chytni paty ze zadu, takže si stoupneš na prsty u rukou. S nádechem protáhni páteř a s výdechem se přitáhni co nejblíž k nohám, Padahastasana z tradice Goš. Přitáhni břicho na stehna, čelo co nejblíž kolením. Sedací kosti nahoru. A s výdechem uvolni nádech, rovný předklon. S výdechem odkroč dozadu, bez hlavou dolů. Nádech, pravá noha ke stropu. Pokrč koleno a kresli kolečka kolenem. Udrž si ramena pořád na jednom místě. Vyměň směr, toč na druhou stranu. S nádechem nohu protáhni za sebe, třínohý pes. Výdech, krok mezi dlaně, nízký výpad. Vytáhni obě ruce nahoru. S výdechem nech klesnout pravou ruku k podložce, levá ruka přes hlavu, úklon doprava. Výdech na střed. Nádech, obě ruce nahoru.
Výdech, úklon na druhou stranu, levá ruka k podložce, pravá ruka přes hlavu. Výdech zpátky na střed, propleť prsty, polož dlaně nad pravé koleno, nádech, pohled ke stropu, s výdechem kreslíš čáru pohledem po stropě, jenom do lehkého záklonu. Výdech tě vrací zpátky, hlava jako poslední, propni přední koleno, poloviční provaz. Hrudník dopředu, sedací kosti dozadu. Pokroč znova přední koleno, dlaně do podložky, přínohý pes, pravá noha nahoře, výdech Adho Mukha Svanasana. Druhá strana, nádech, levá noha ke stropu, pokrč koleno a kresli kolečka. Toč na druhou stranu. S nádechem protáhni nohu za sebe, výdech krok mezi dlaně, nízký výpad. Nádech ruce nahoru, výdech úklon doleva, levá ruka dolů, pravá ruka přes hlavu. Výdech zpátky na střed, nádech nahoru, výdech úklon doprava, levá ruka přes hlavu. Výdech zpátky na střed, propleť prsty, polož dlaně nad levé koleno. Nádech, pohled ke stropu a s výdechem kresli čáru pohledem po stropě směrem dozadu, do lehkého záklonu. Výdech zpátky na střed, hlava jako poslední, propni přední koleno, poloviční provaz. I chodidlo je aktivní, udělej co největší fajfku, přitáhni prsty směrem k sobě. A potom znovu pokrč přední koleno, dlaně do podložky, třínohý pes, levá noha nahoře. Výdech pes hlavou dolů, Adho Mukha Svanasana. Polož kolena do podložky, dosedni na paty. Zavři si oči, vyrovnej páteř. Všimni si, co se změnilo od začátku této praxe. Spoj dlaně před hrudníkem, Anjali Mudra. Vytvoř si záměr na dnešní den, na co se chceš soustředit, čemu chceš věnovat svoji pozornost, co chceš, aby se dál rozvíjel. Namaste.